To znamená, že slovíčko pust a proč vlastně je pust? Co znamená, ty brečíš? Ne? Nebo co říct? Dotklo se ti to? Co Harry říkal, to se nestojí? Hele, ne, teď pojďme. Slyšel jste někdo pust, jo? Co pro vás znamená pust? Kdo by jakoby vyjádřil slovo pust? Bez jídla. Kdo má ještě nějaký? Pokora před Bohem. Pokora před Bohem. Co? Slovíčko půst. Když řekneme půst, tak si každý představí jídlo. Nějaký ranolky, nějaký maso, víš? Co? Nějaký steak. Je to tak? Žijete v duchu. Slovíčko půst. Každý si myslí, že hele, teď se jdu brácho postit, jo? Teď se jdu postit. A proč se jdeš postit? No víš, jakoby za někoho budu držet půl, nebo abych já jakoby vyrost a tady to. A jak se budeš postit? No, týden od kávy. Tak týden nebudu pít kávu teď. Týden nebudu pít kávu. Slyšeli jste to někdy? Týden nebudu jíst maso. Slyšeli jste to? Slyšeli? Jo. Slyšeli. Pojďme do Jizáše. 58, 58. kapitola. Napište si Bibli. Izajáš, já počkám. Izajáš 58. Pojďme tam. To všichni vidíme, je to starý zákon. 58. Verš 3. Mám to potrojky. A počkám ještě chvilku. Izajáš. Strana 952. Nahoře. No ale musíte mít stejnou Bibli. Jak mám to prdu. Máte jinou Bibli. 952. Vezme to horentičky. Křič plná hrdla ze všech sil, pozvedni hlas jako polnici, ohlas mému lidu, jeho provinění, domu Jákobu, jeho řík. Den co den mě prý hledají, mé cesty by rádi poznali. Kdo to říká? Bůh, Hospodin, poslouchejte. Jako národ jen čest spravedlivě chová a neopouští zákony svého Boha, tak mě žádají o spravedlivé soudy, rádi by byli v Boží blízkosti. Říkají, proč se postíme? Sledujte. Když se na to nedíváš, lid říká Bohu, proč se teda postím, když se na to nedíváš, nic se neděje. Já se postím a ono se nic neděje. Pokožujeme se hladem. A ty si toho nevšímáš, říkali Bohu. Takhle je dnešní půst. V pochopení tělesnosti. Někdo se postí a drží hladovku, drží jídlo a myslí si, že se postí a pak říká, Bože, já se postím, podívej se, kakao nepiju týden. Buštane jim 14 dní. Šperát, musím se o šperátu, půl roku. A ty si to nevšímáš a já takový úsilí vynaložuju. Co? Jen se podívejte, v postní den si děláte, co chcete, říká Bůh. Všechny své dělníky ale honíte. Vaše pusty působí jen svády a rozbroje. Vaše krutá pěst zopadá na druhé. Nemůžete se postit jako dnes. Poslouchejte, co říká Bůh. Abyste byli vyslyšeni v nebi nahoře. To není pust, který se líbí Bohu. Sledujte, to přijde. Verš 5. To, že je pust, který se líbí mně, říká Bůh. Den, kdy má člověk hladovět, to je pust, který se líbí mně. Kdy má jako ráko z hlavu naklánět a stát si pytlem a popelem? Jak můžeš tohle nazývat postem? Dnem, který má Hospodin v oblibě, není to snad půst, který se líbí Bohu. Teď poslouchej. Půst, který se líbí Bohu. Který se líbí mně, je uvolnit ty, kdo jsou v krutých okovech, rozvázat ty, kdo leží v provazech a propustit utlačované jako svobodné, takže každé ho zlomíte. Nemáš raději s hladovým se o chleb podělit, ubohým bezomocným svůj dům otevřít, když vidíš nahého, nemáš
ho obléct, přestat být netečný k vlastním příbuzným. Co tady Bůh říká? Co tady Bůh říká? Pust a já se postím a nebudu držet teď týden, nebudu nejíst, podívej se. A Bůh říká, to je pust, který se líbí mně? Ne. Ne. A přesto lidi drží takovýhle pust. Rozumíte mi, co myslím? Proč drží takhle pust? Protože koukej na to tělesně. Protože ve starém zákoně Daniel, 21 půl, víte to? 21 pust a oni drží 21 pust jako Daniel a myslí si, že budou vyslyšeni. Ale ty nežiješ ve starém zákoně, už ty žiješ v novém zákoně. Daniel neměl Ducha svatýho. Ty máš Ducha svatýho. To je velký rozdíl. My musíme žít úplně jinak. My nemůžeme žít ve starém zákoně, že něco vidíme a čteme a pak si to dáme do svého někde 21 nějaký chleba. Ne, Bůh říká jasně, to není pust, který se líbí mně. Pust, který se líbí mně, je když vidíte někoho venku a jdete a dáte mu bundu, když mu dáte párek nebo rolík, a když mu dáte něco, kdy ho oblečete, to je pust, který se líbí Bohu. Matouš, 4. kapitola. Pojďme. Strana, kdo má tuhle Biblii, 1258. Ježíš Kristus, 1258. Matouš, 4. kapitola. Ježíš Kristus, samotný Bůh v těle, byl pokřtěn ve 30 letech. Proč byl on pokřtěn, když to byl Bůh? Přemýšlel jste někdy o tom? Aby získal ducha? Ne. Jedna věc je, to je taky pravda. Aby přišel duch. Aby nám vyšlapal tu cestu jako člověk. Protože... Tak. Aby nám ukázal cestu. Souhlasíte s tím? A? A? No, já jsem na tím přemýšlel taky už kolikrát a přišel jsem na to, že přesně jak říkal ten imperátor. Dobrý téma. Že aby jsme viděli my lidi vlastně, že byl tělesný, protože on přišel v těle. Bůh miloval tak, že poslal svého syna, že jo? Takže byl v těle, to je jasný. Výborně, výborně. To je všechno, co říkáte, je pravda. A tohle je to nejblíž k tomu, co, o čem chci mluvit. Protože sledujte, všechno je pravda, všechno je pravda. Ale koukejte, Ježíš Kristus byl pro nás vzorem. Je to tak? Sleduj. Ježíš Kristus nikdy, pamatuj, že nikdy nehřešil. On nezřešil. Proč nemohl řešit? Proč nemohl řešit Ježíš Kristus? Protože jedině on nás mohl vykoupit. Protože Ježíš Kristus je slovo Boží. A slovo Boží nemůže zřešit. Slovo přišlo a přebylo mezi námi. Ale proč byl pokřtěn? Proč musel být pokřtěn? Aby nám ukázal nějakou cestu, nějaký vzor, ale proč? Proč on, Bůh, byl pokřtěn? Víš proč? Něco ti teď ukážu, sleduj. Možná pro náboženský lidi teď to bude hodně drsný a budou zase říkat, budou rozbroje, ale já prdím na náboženství, protože já miluju pravdu a svobodu. Ježíš Kristus totiž byl v těle, který bylo hříšný. Samozřejmě. Sledujte. Každý člověk, který se narodí, narodí se do hříchu. Ježíš Kristus nikdy nezřešil, ale narodil se do těla, který bylo hříšný, protože bylo padlý od člověka. Dává vám to smysl? Takže Ježíš Kristus nikdy nezřešil, ale tělo bylo hříšný. A to tělo potřebovalo odmejt. Novej, aby tam byl Duch svatý. Proto potřeboval ducha Ježíš Kristus. Proto on byl pokřtěnej, aby to tělo zavřelo pusu. A potom byl veden na poušť duchem. Proč byl veden na poušť duchem? Aby se postil. Proč? Ve 30 letech byl veden na poušť, protože přijal Ducha svatýho. A Duch svatý ho pudil na poušť. Ono hnal na poušť. Aby se naučil naslouchat Duchu svatýmu. Aby zavřel pusu tělu. Aby tělo ho neovládalo. Ale aby se naučil žít, jak má úplně být.
jedno, on byl jedno, ale aby Duch Svatý, rozumíte mi, aby to tělo prostě jakoby, ty nemáš moc, i když tam žiju na vládu, to už jsi mrtvý, protože jak byl křest, tak už prostě ta říšnost šla pryč úplně celá i s tělem. A on byl najednou začal být úplně vedený duchem a všem. On potřeboval, Ježíš potřeboval Ducha Svatýho, jinak by nepřišel. Ježíš potřeboval Ducha Svatýho. A my potřebujeme Ducha Svatýho. My když se narodíme, my jsme hříšní, ale když se narodíme z ducha a z vody, tak tu chvíli už nejsme hříšní, ale Bůh nás odmil, protože jeho oběti, jeho oběť vzala všechny hříchy na kříži. Je to tak? Je to mocný. Je to mocný, je to mocný. Co ty máš udělat? Tělo je tvoje překážka v životě. Ty se musíš naučit, jak být vedený duchem. Proto Ježíš Kristus byl naším vzorem a určitě Ježíš Kristus nikde nevyučoval, že musíš přestat jíst nebo lízat lízátko týden, aby si přesvědčil Boha o něčem. Budu držet teď úst, nebudu jíst 20 dní, aby ten bratr byl uzdraven. Slyšel jsem to, slyšel jsem to. A je to jenom pás? Je to, vypadá to pokorně, vypadá to hezky, ale je to ze svý síly, není to vůbec boží moc. Protože ty, jakoby se snažíš něco udělat, ale tvoje dobrota, tvůj skutek, že ty se snažíš, je před Bohem nic, protože ty už nežiješ, ale Kristus v tobě, ten nádej slávy. Duch Svatý, pokud je v tobě, tak ty se musíš naučit, jak být vedený Duchem Svatým, a potom není pro tebe nic nemožný, protože ten, kdo je v tobě, je větší než ten, kdo je ve světě. Haleluja. Haleluja. Dá pocit Bohu. Takže Ježíš Kristus, samotný Ježíš Kristus byl veden na poušť. Byl tam 40 dní. Tělu nedával prostor, i když hladověl, měl hlad, protože byl v lidském těle. Tak tělu nedal prostor a potom je psáno, že vyšel v moci ducha. Rozumíte mi, co myslíte? Jak vy vyjdete v moci ducha? Koukejte na Ježíše. Ježíš byl veden na poušť. Na té poušti byl pokoušen démonem, satanem a potom vyšel v moci ducha. Když vy, na vás přijdou útoky, ať je to útok tohoto světa jakýkoliv, a vy v tom tlaku stůjte pevně na Božím slově. Co udělal Ježíš Kristus? Přišel ďábel a říká, jsi syn Boží. Jsi syn Boží. Vem si, uvědom si jednu věc. Ježíš Kristus byl Bůh těle, ale on byl vyčerpaný a on byl hladný. To tělo bylo hladný. Potřebovalo jíst, rozumíš? On byl na pokraji sil vyčerpání těle. A teď si myslím, že přišel ďábel, v té slabosti, rozumíš mi? Poslouchej. V té slabosti přišel ďábel a začal mu říkat, jestli jsi syn Boží, tak dokážeš proměnit ty kameny v chleby. Kámen v chlebu. Kámen v chlebu. No, kámen v chlebu. Rozumíš mi? Tohle je ďábel, přišel za Ježíšem, tak to promění, jestli jsi syn Boží. Ale on věděl, že je syn Boží. Přemýšlíte nad tím. Ďábel věděl, že to je syn Boží. Ale řek, jestli jsi syn Boží, nepřipadá vám to povědomí? Tak hele, chodíš do církve, tak jestli jsi syn Boží, tak co, proč máš tuhle tu chřipku? Proč máš tuhle tu nemoc? A proč máš tuhle tu bolest? Ty máš cukrovku? Ty jsi syn Boží, ty chodíš do církve, nepřipadá vám to povědomí? Nepřipadá ten hlas povědomí? Ty chodíš do církve, jsi se rozešel s manželkou? Ty nadáváš, ty jsi prostě tamto, ty kouříš, ty chodíš do církve. To je ďábel, který přišel, aby vás odsoudil, abyste se cítili nehodný. To je přesně ten hlas, který mluvil k Ježíši. Úplně to samý. A co udělal Ježíš? To, co udělal Ježíš, je psáno v první Janově kapitole ve druhém verši, nebo ve druhé kapitole takhle, že jako žil on, máme žít my. Koukej ty vždycky na vzor na Ježíše. Co udělal Ježíš? Je psáno. Ano. Nejenom chlebem. On však odpověděl, je psáno, nejenom chlebem bude žít člověk, ale každým slovem vycházejícím z Boží úst. Amen. Co je tam napsáno? Verš 5. Tehdy ho ďábel vzal do svatého
jakoby města, postavil ho na vrchol a říká, jestli jsi syn Boží, vrhni se dolů. Je psáno, svým andělům přikáže o tobě, ponesou tě na rukou, aby si nenarazil nohu o kámen. Sledujte dál. Jestli jsi syn Boží, a tobě to bolí, no tak to dokážeš odstranit, ne? Jestli jsi syn Boží a máš cukrovku, vnímáš těle, tak to dokážeš uzdravit. Připadá vám ten hlas nějaký povědomej? Zase ten ďábel, který přichází a říká, tak vrni se dolů, ty tě psáno, anděli tě ponesou. A jestli ty jsi syn Boží, tak přece dokážeš to udělat. A ty se bude cítit víc odsouzený. Víc. A to je přesně záměr, co dělá ďábel. Ježíš mu řekl, je psáno. Chci vám ukázat jednu věc ještě, než se tady zastavím. Víte, jaký je rozdíl mezi remou a logos? Řecky logos je psaný slovo a rema je mluvený slovo. Je to důležitý. Protože když řekneš remu, že nebudeš jenom citovat slovo v nějakém problému, budeš mít nějaký problém a budeš citovat psanou, je psáno, jsem uzdravený, rozumíte, jeho ranami jsem uzdravený. Cituješ logos, ale ty potřebuješ remu, aby si k tomu mluvil ty hoře, aby tě poslechla. Musíš mluvit v autoritě, musíš mluvit, vzít to, co je psaný, do vlastního života, použít to jako remu. Je psáno ve jménu Ježíše, odejdi teď, moc jménu Ježíš. Rozumíte mi ten příklad? Sledujte, Ježíš tady, řecky slovo logos, rema slovo je pro teď v akci, jinak řečeno. Rema je teď v akci. To znamená, že ty, když víš, jaká je Boží vůle a víš, že to je nepřítel, který ti tam dává tu bolest, kýlu a všechno tady to, ty víš, že to je od nepřítele, ty víš, že to není Bůh, použij remu, použij, mluv tomu, mluv ty hoře, musí tě to poslechnout, protože nebe stojí za tebou, za tvým hlasem. Ale ty musíš, za tvůj víno, tak, ale ty musíš žít ve víře, musíš to držet. Než když přijde útok a zase ďábel přijde, přesně jako k Ježíši a říká, už to držíš týden a nic se neděje. A najednou víš, on začne šrotovat, víš proč? Protože ďábel utočí přes mysl, přes neobnovenou mysl, rozumíš mi? A když uvidí skulinku, tak tě tam drží a ty začneš přemýšlet, už je to týden, asi někde dělám chybu. V tomhletom bodě už tě má. Protože ty nestojíš pevně na Božím slově, který říká, jeho rány tě uzdravili. To znamená, že ty máš stát na to, ne, a tu myšlenku podrobit k Bohu. Mí ovce slyší můj hlas. Jakmile slyšíš něco, co není Boží slovo, tu chvíli to nepouštěj dál. Jakmile to pustíš dál, tak už jsi na lopatě někde na provázku, někde kdo tě táhá, někde jiný. Poté ho ďábel vzal na velmi vysokou horu, ukázal mu všechna království světa a jejich slávu. To všechno ti dám, řekl mu, když padneš na kolena a pokloní se mi. A teď udělal, co Ježíš? Všimni si, že ďábel furt tam byl. Furt ho pokoušel. A teď řekl něco Ježíš jinak. A v tu chvíli ho ďábel opustil. Sleduj. To je příkaz. To je nějaký vzor pro nás, aby jsme viděli, jak my máme v určitých situacích. On řekl, verš 10, odejdi, satane! Předtím řekl, je psáno. Teď řekl, odejdi, satane! Musíte studovat všechno, co je napsané. Neberte nic na lehkou váhu, protože Bible je Boží slovo. A Bůh zabalil do každého slova něco. A má to velkou moc. On řekl, odejdi, satane! Řekl mu Ježíš, je přece psáno, Hospodinu svému Bohu se budeš sklanit a jemu jedinému sloužit. A tentokrát to ďábel opustil. Přistoupili anděle a začali mu sloužit. Sledujte. V tom největším pokušení, který vy máte a zažíváte vy ve vlastních životech, finance, nemoc, bolest, prostě všechno, trápení, v tu chvíli vás ďábel bude pokoušet víc. Protože tam jste slabí, rozumíte mi, co vlastně?
budeme hrát fotbal spolu, budeme hrát fotbal. A teď hráme fotbal a já budu střílet a to mi to bude padat mezi nohama. Já budu říkat, budu se domlouvat s hráčem a hle ten golman, my jste mezi nohy. Rozumíte mi, co myslím? Oni budou hrát mezi nohy, gol, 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 gol. Rozumíš mi, co myslím? A ty, proč dostávám goly? Teď co máš to, mezi nohama dostávám goly, tam je největší slabina. Asi se na to zaměřit. Budeš jakoby, rozumíš? Teď budu mířit mezi nohy a už gol není. Jak je to možný? Jak je možný, že není gol? Jsem počel jenom já. Jak je možný, že není gol? No protože on přišel na tu slabinu. Ty musíš přijít na svoji slabinu. Ty musíš na to přijít a říct satanu dost, odejdi ode mě. Amen. Ty musíš zjistit to, co tobě v tvým životě je ta slabina. Najít slovo Boží. A meditovat nad tím. Co říká o tom Bůh? Co udělal Bůh? Co udělal Bůh? Co udělal Bůh? Duchu svatý, já nevím. Ty mi řekni, ty jsi můj učitel, můj pomocník a můj rádce. Ty mě učíš. OK, já vám něco můžu říkat. A je to půl Ducha svatýho. Duch svatý je ten učitel. Rozumíte mi, co to je? Duch svatý, Duchu svatý, ty žiješ ve mně. Ten větší je ve mně, než ten ve světě. Ten větší je ve mně. Ten větší je ve mně, Duch svatý je ve vás. Dejte se Ducha svatýho. A najednou, sledujte, já jsem jel dneska do práce, tady do církve. A já říkám, dneska budu kázat o pustu, ještě jsem nekázal o pustu, je to moc důležitý téma. A já říkám, Duchu svatý, řekni mi o Ježíši víc. Proč byl pokřtěný úplně tak, abych to viděl? Víš, my někdy vidíme něco a vidíme to okrajově, ale nevidíme to do hloubky. A Boží slovo říká, hlubina volá hlubině. Ty musíš tak, jak to chceš, jak touží tvoje srdce to vidět, tak to uvidíš, ale musíš potom mít. Neznamená to, že jenom přečteš slovo a řekneš, tohle znamená tohle. Ne, musíš to vidět duchem, ne těle, ne očima, ale musíš to vidět do hloubky. Tohle je důvod, proč je náboženství, proč je litera, která zabíjí. Protože učitelé, kteří kážou jenom to, co přečtou, ale už nemají zjevení od Boha, od Ducha svatého. Musí to být živý slovo, který vás pozvedá. Tady koukáte a řeknete, kurník, co to s ním dělá? Duch svatý mě proudí, oheň padá, rozumíte mi, oheň hoří, na který vy hoříte. A budete koukat, budete říkat, je, co to, já to chci taky, tak buďte zapálený pro Boha. Haleluja, co dělá Bůh? Já chci následovat Boha, já nechci následovat svět. Já nechci následovat stěžování, já nechci následovat tyhle ty věci, už je dost končit v tom životě. My furt chodíme a říkáme, tohle, vyprdni se na to, dej to po své nohy a řekni, Kristus je můj pán. Amen. A mluv tý hoře, řekni, v jméně Ježíše Krista je psáno, je psáno. A víš o tom, že to je jako meč ducha, který uřízne. A je jim žádný dítě, hlavu, rozumíte mi? Uřízne hlavu tomu nepříteli. Musíte k tomu mluvit. Nesmíte být nějaký jakoby zaprlíci s proměnutím, který chodí do církve a amen, bacha, ty už. Konečně, rozumíte mi? Je to spáta. Babuška, amen. Ďábel vás sežere. On kouká a hledá skulinku. Víte o tom, že jsou dobrý křesťani, který mají dobrý srdce. A hledají ale ze svý síly. Pořád hledají ze svý síly. A není to skrze Boha, ale furt to chtějí dokázat sami ze svý síly. Víte o tom, že chtějí být dobrý a snaží se být dobrými křesťany. A přitom furt, jsou furt vedle. A ďábel dělá do toho. A oni si myslí, jak ten bratr říká, on se modlí, on je takový svatý. Ale přitom tam není moc Ducha svatýho. Není tam moc Ducha svatýho. Proč? Protože z tvých skutků nikdy nemůžeš být ospravedlněn. Nikdy z tvých skutků nebudeš ospravedlněn. Můžeš dát peníze, můžeš dávat najíst bezdomovci, můžeš dělat úplně všechno, ale nikdy na základě toho nemůžeš být ospravedlněn. Nikdy. To je důvod, proč člověk někdy řekne, ale bratře, to je dobrý člověk.
To je dobrý člověk, on neřešil, on dělá tyhle věci a tohle. Chápeš, že dobrota tě nespasí? Musíš se zbavit vlastně svýho... Hříšnosti, přesně tak. Svýho hříchu se musím. A lidi vlastně milují. Bože, vidíš to? Já teď musím komunikovat s tebou. To je nenormální. Všechno možný, kdo věří, já vím, ale... Pojď sem. Pojď sem. Ale víš, co já vnímám ve svém srdci? Nevíš, ne? Já taky ne. Mě to hlava nebere, ale ti to řeknu, protože to slyším ve svém srdci. Ty a další spol, kluci, co jsou tady holky, ty budeš jezdit a ty budeš kazatel. Říkám ti to na rovinu. A něco ti řeknu. Ty jsi byl ten, kdo neví. Kdo hledá na váškách a neví. Jsi přišel si tady po třetí a Bůh, ne já, ani člověk, ale Bůh ti zjevil to, co jsi ty řekl. Chápeš to? To je neskutečný tohle. Protože hodně lidí, i křesťan, který chodí 20 let do církve, podrž se, tohle nevidí, víš? Sedni si, prosím, to je úžasný. To je prostě pro mě, já vidím něco, co možná vy nevidíte, ale to je bomba. Sledujte, on vidí totiž to, že každý člověk se narodil do hříšnosti, do hříšného těla. Proto Ježíš musel být pokřtěný. Rozumíš mi, co myslím? On přišel, ale poslouchej, on ví, že má tělo, které je hříšný. On to ví a ví, že žádný skutek ho nespasí, ale potřebuje se zbavit té hříšnosti. To je mocný. Tohle toho křesťan vážně nevidí. Oni si totiž myslí, že její dobrý skutky je spasí. Ale ta spravedlnost přichází z Krista. Amen. A víte, proč to vidí? Protože Bůh mu to zjevil a nemá náboženství v sobě. Nechodil do jiný církve a nemá v sobě jakoby takový ty kraviny. Víš, jako náboženství. Má v sobě to, co on vnímá a chytá. To je mocný. Já tě nevyvyšu tebe. Vyvyšu to, co ti řekl Bůh, protože Ježíš. Protože Ježíš, když stál a ptal se Filipa, tak mu řekl, blahoslavený, protože ti to nezjevil jakoby tělo a krev, ale Bůh v nebi. A to je to samý případ. Teď ve jménu Ježíše. Je to mocný. Hele, víte jak, rozumím, teď mě zima. Víš, jako takový mráz, jakoby Duch Svatý vždycky jako takový, jako když cítím vždycky takový jako něco, teď moc. Takže hele, půst. Já vím, že hodně lidí, budete se setkávat s třetami. Rozumíte mi? Půst, někdo ti řekne, půst, ale já držím maso, jo, půst, a ty budeš vědět, že, rozumíš, že ty držíš maso někde v těle, tak to bude ven tímhle s tím, takže to tě nespasí, to ti neukážeš, ty nepřesvědčíš nic s tím Boha, ty potřebuješ duch mít, v duchu, půst, pravej půst, pojďme do toho, pravej půst, co je pravej půst, který se líbí Bohu, to jsme četli, ale pravej půst je to, že se zavřeš do pokojičku a jsi s Bohem, hledáš Boha, to je pravej půst, protože Ježíš řekl, Když přišli učedníci, volá tě Ježíš. Když přišli učedníci, poslouchejte, a nemohli vymést démona, nebo nemohli vyhnat démona, tak Ježíš jim řekl, že někdy tady ten druh vychází půstem. Je to tak? Pamatujete se o tom? Půstem a modlitbou. Tak a lidi jakoby udělali, že sledujte, trošku přemýšlejte, vypněte hlavy a přemýšlejte na slovem. Lidi na základě tohohle se drží víc jakoby v tom v té zelenině a v tom masa, by mohli vyhnat démony. Kdo vyhání démona? Vyhnal někdy člověk démona? Ne. Ne, nikdy. Je to lidský, ne, no jasně, ale je to lidský Bůh, rozumíte mi, co myslím? Když já mám sláva, jasně, ale je to skrz mě, ale nejsem já ten, kdo vyhání, je to Bůh, přesně tak, Bůh to udělal, takže Duch Svatý to udělal, takže ty, když se budeš postit od nějakého jídla nebo něco, tak ti to prdnu, protože to dělá Duch, ne ty, dává ti to smysl? Ty nemůžeš určit to, aby Duch zastavit nebo přijímit Boha, aby vyhnal demona, ale tvoje tělo tomu přikáže. Tvoje tělo, tvoje nevíra, tvůj mozek, neobnovený mozek. Ty, když tomu nevěříš
A nebo prostě nejsi pevně zakotvený Božím slovem, ve žvejáně démona, který se může prolevat a nevyženeš ho, protože tvoje tělo, ta nevíra tam, tam furt je. Rozumíš, to je důvod, protože běžte se postit, aby vaše tělo nebránilo Duchu Svatýmu. To je důvod, proč ale ježíš na pohled. Takže vy musíte, vaše tělo je nepřítel. Není to nikdo jiný, jenom vaše tělo vás brzdí. Vaše myšlenky, vaše pocity. Vaše to, co vidíte, to vás brzdí. Víte o tom, že Satan, my jsme četli, že Satan ještě dává, Satan dává jakoby i peníze a moc a tady to, aby zastavil lidi od toho Boha. Satan udělá všechno proto, aby tě zastavil chodit do církve. A teď přemýšlej moc, teď přemýšlej dobře. Satan, když ví, že ta církev, poslouchejte dobře, Satan, když ví, že ta církev nejde v moci, tak je to jedno. Tak tam bude jenom hádky a takový a takový. A nebejte to brzdy od té církve. Ale když ví, že ta církev je v moci, on se bojí Satan. A víte, čeho se bojí? Čeho se bojí? On se bojí toho, že vy budete vyučení ve slově. Že vy vyrostete. Že vy budete dospělí a použijete ty zbraně v jméně Ježíš. Toho on se bojí. A proto nechce, aby vy jste chodili do církve. A udělá všechno proto, abyste vy nebyli v církvi. Úplně všechno proto. Proč to vím? Protože mám nějakou zkušenost s Bohem. Nějakou desetiletou zkušenost, kterou vím, co ty lidi, jak a nebo ne. Já jsem mladý tým. I 19 lidí u nás bylo Honzavý, když jsme měli církev u nás doma. A byli to všichni lidi ze světa. Nikdo nebyl v církve. Je to tak? Všechny to bylo z evangelizace, z práce nebo prostě různě. Prostě všechno to bylo fakt jako, to byly trofé pro Boha. Poctivá práce venku. A nebo prostě jakoby i no, ty moji učeníci. A co? Nebyli silní, vybudovaný, nestáli pevně. Ďábel přišel a dávali mu do cesty různý věci. A oni prostě jakoby, i když se skrze ženu. Nebo skrze něco, oni nevidí, oni si myslí, že protože žijou v tom světě, myslí si, že to je dobrý, ale Satan udělá všechno pro to, aby tě oklamal, aby tě nedostal do církve. Pokud je něco, co tě táhá, aby jsi nechodil do církve, vždycky je to pas ďábel. Jestli to je nějaký, o, tam jsou pomluví, víš, já už tam nechci tak. To je zbraň ďábla, aby tě odstranil. Jestliže koukáš, a ten bratr, ale podívej se, jak hraje, to je taky od ďábla. To není láska. A když to není láska, tak co to je? Rozumíš mi? Láska je to, že dobrý, možná hraje blbě, ne? Možná je takovej, ale máme ho milovat, víš? Máme ho milovat. Oči, děkuji ti, že já to možná nedokážu ještě s tímhle vidět, ale děkuji ti, že ty mě měníš. Tohle je dobrý krok. To je to, že i když ty to nevidíš ještě a nejsi tam, tak je dobrý krok to dát Bohu a jít, protože Duch Svatý může měnit tvoje srdce. Takhle bude Boží láska a pokoj a bude jednota. Už to nebude, že budeme jeden na druhýho a viděl jsem, co řekl? Ne, ale zarazí ten druhý a řekne, hele, OK, možná to řekl. Co udělá tvoje?